Going out. Let's go. Patriku, děkuji za rozhovor, díku, děkuji, pane, děkuji. Zároveň čete, kupovali jsme, nebo já jsem koupil nový efekty pro byty, když mi posíláte. By to bylo hezčí, takže ten alert vypadá dost líp. A ty lagy to alertu nevím jak vyřešit. Prostě vždycky, když hraju Warzone, tak se mi laguje prostě alerty ve Warzone, teda jakoby v OBSku a nevím co s tím. Nevím jak to vyřešit, no. Bohužel. Bude problém s nějakou výkonností, že se mi moc dává do Warzone a že na OBSko není. A já jsem zkusil scalovat jakoby OBSko na Warzone, jako aby šlo víc do OBSka a potom až do Warzone. Padám tady na no. A nějak to nefungovalo. Já dostanu každý. A ten armor boss? Klidně, jo. Ne, jsi mi vzal sem. Tak. Ticho. To na kos. Jeden ok, jeden ok, venku mě. U mě. Yellow. Kurva, on tě prostě dodělal, kámo. To je hovno. Vidíš, že umřeš, jo. Čus, Mikey, čau. Zase svý svýprat, ty vole, jo. Ale jo, se nemohl, sorry, se nehytnu s tou pistolkou. Teď ti omlouvám. Street sweeper. Dedede. Dá. Nice. Ty ti věřil, jsem to bylo loadout, víš? Ne, tak to je. To je špatně, že jsem ti věřil. Ne, to je dobře. On neresne teammatea, a ne... Enemy UAV overhead. Po mě někdo vystřelil, nevím odkač, kámo. Já se, prostě neresne teammatea. Ticho, Janíko. Slyším střílec, ale nevím odkač, kámo, to bude asi tady bunkr. Kde je tam? Dropping into the area. Sarf unlocked? Počkej, co to je za oni přidali novou zbraň? Dobrý. Čet, oni přidali novou zbraň? Mně se odemknul carv, kámo. Je. To je ta nová zbraň? Okay. No ta M13, teda něco jako co střílí jak AUK a M16. Čet. Myslíte, že to byl jenom bug? A nebo že je to přidali? Kámo, chuť instantně líbnou tu hru, se na to kouknout. No. Kde vyskočil vůbec? Oho! OK. Jakoby... že jsem měl to brokovnice. Co měl za zbraně? Nevím, ale chci zkusit exponovat si tu další... tu zbraň, víš, jak přidali tady. Jo, tak asi stejně další už nejdu. Cože? Je už stejně další. Proč? Ráno stát. Jo no, nevím, kde je ten druhý mrtvý. Pár, vezmeme Michalinu a letíme pro selfko pro tebe.
messenger. Enemy team is tracking your position. I'll fly. All right, messenger. Vidíš někoho? Ne. Nevím, jak se jmenuje ta zbraň. Nevím. Jsou otevřené dveře. Běžím. Jo, píkuje to. Venku, venku. Venku, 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 low. Yes. Budu tady osaní, jo, ještě. Jo, na střeče uvnitř. Knock. Hraje tři, ne, dva. A, u mě je na střeše napravo. Formatnutý. Kurva, kde je noknutý? Jo, tady. Plus tady až, jak se máš ty, to je to hlavní, na co bys se měl ptát. Jak se máš ty sám? Mě, to by může být jedno, jak se mám já, musím myslit prvně na sebe. Brou? No? OK, Páťo, děkuju. Tady dvojka, OK. Pro tu Elenu asi zpátky, ne? Jo. On musí tady být jeho teammate, protože ten byl tady napravo na panáku. A někdo zmizel. Pojď, mistře, Yoda. A? Ne, ale ne. Kam mám? Tady, tady. Kde? Koupel. Běží. Dělá to mobil chyběnou teď. Já dropnu. Na jonknu Helenu. To jasný. Mohlo mě to napadnou samozřejmě zůstat. Jde pro drop, počkej. To něm, počkej, to rozstřílíme tu Helenu. Kejbo? Nabijím. O, takže tady je za dropem. Hej, píčo, ještě hrou, co jdeme. O, dobro! Čo? Je trochu víc. No, co? Tam je další. Triáno. Ne, duá hrajem. To je další tým. Já nevím, kámo, kolik jich je. Jsi jenom zabil, ne? To byl jeho teammate, tak to nemůže být víc. Aha, ne, něco, když Magoř nebyla. Je dobrý hra AK? Jo, z Colveru. Já jsem na to dělal video, vykřík meta.
Ze zhora, ze shopu, RPGčko. Dole, i nahoře. Tady. Marking gate. Je tady. Nač. A, vidím druhýho. Krek, jde. A, vidím. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tady. Look for target location. I'm your wheel woman. To je občas jako zabukované, kálo. Tady běžili do baráku. Kámo, do píče, já jsem 900 IQ, kámo, do prdele, vole. Já jsem věděl, že když budu o metr nahoře, jak to dohodím, protože vždycky mám problém, že jo. Napravo někdo střílel. Jo, oni budou zdať ještě takové. Jako? Tady, no. Já jsem barknul. Napravo? Crack. To máš se odpad? No, dobrý. Kupovali. Kde? Pravo. Na tom, na fridge. Hop. Jo, viděl jsem. Stan? Jo, Stan. Hilo? Jo, on kupoval, takže... Ne, není. Bylo dole, nebo nahoře? No, labo. Běží doleva. Nevidím ho, je tam. Dali. Já jsem debil! Já jsem mrtka spíčená! Zabij ho! Já jsem kokot, chat. Ty vole, já jsem taky no brain. Co si udělal? It's fine. Já jsem neměl náboje do Street Sweeper, já jsem myslel, že ho s tím Street Sweeperem nezabiju, že jo. Tak jsem vzal DMR a zkusil jsem hipfire, že jo, logicky. Jo. No, netrefil jsem ani jednu, že jo, vole. Ještě, vole, neskoušel. Ještě u mě. Sweeper, ne, chce se utíkaj. Enemy UAV overhead. Vision game.
Dole. Bro. Kde? Tady je něco píči, kurva. Vidím, vidím. Sopu jak demenc. Má bro? Já poběží na hodou, bacha. A nalevo kupovali. Tam je na mě. Za nás. Okay, viděl jsem klint. Přednává. Crack, další nikde, nevidím. Já vidím. Dead. Kurva, to DMR-ko je hrozně OP. To je neuvěřitelný. Ale asi ten sweeper. Jak se děláš s těma prstama? Dole. To klidně ukážu crack. Potom. No. Oh, přede mnou. Taky má DMR-ko, jo? Bacha, tady napravo, u mě. Bude jít střed dozadu. Já nevím, kde je můj, já tady. Aha, 9 IQ hodil. Ach jo, unlucky. Aha, já jsem živej, pojď, pop. Jo, to nesmí, jo, má masku. No a... Jo, ty jsi píči, no, ale. No a co ten týpek, ty je mrtvý? No, není na close, že jo, on ho jsem hodil jenom precision. Není na close, no, tady... určitě. Stíhám tě? Jako mám masku, no. Mám dvě, no. Já... Tak to asi díky. Máte jako někde šok? Je tady šok? Ne. No, před tebou. No a bude tam ten hráč, podle mě. Byl nikde, no. Jde mrtvý, no. CR-ko, no. No, ale on neuměl střílet, že jo? Ani jenom nejednu skoro, vole. Zajednu jednou, vole. A potom mu to letěl na strop, že jo? Proč to neudržel? Uho, mě mi tady nebreč. Aid station here. Já jsem byl levej. Pa. To týpka si zabil v zóně nebo mimo? Mimo. Určitě? Ne, no ale... Já by ho šel v zóně! To měl. Pára DMR-ko. Počkej. Je on má moje DMR-ko. Nebo nemá? Nemá, má jiný. Jo, vlastně po mě střílel s DMR-kem, má jiný, nemá se než skin. Hodíš mi hlasovko? Jo. Jako můžeš koupit dropy, jsem A bude takovou skončit gulagu, to asi bytečný. Ne, já mám, koupím to a koupím precision. Jede se mnou tam. Už se armory. Tak jde koupit. Myslím, oho! Kámo, já ti říkám to CR-ko, kámo. Predy, když strefíš lavy s DMR-kem, tak ne, určitě. Myslím si, že určitě ne. DMR-ko má furt něco hrozně do seba. Když máš rychlý prsty, tak si myslím, že s tím CR-ko přestříš úplně v pohodě. Jdeš auto? Oho, mě mi tady nebreč. No jdem. Doprava dolů nechci chodit, určitě kámo, musel být doprava. Už je úplně doprava, je. Aby šel ty hunt ty auta, víš co, to je jako... Poběžíme doleva, nepadne nám potom zóna, my na to umřem. Že poběžíme si sopan, že to bude fajdit zbytečně. Že fajdí úplně v klidu tady ty pravo, ty hráči nikde kde jsou a... Můžeme mít klid. Je třeba vadí, že ve Warzone jakoby nejsou lesy, jakoby víc kámo, víš co. Protože, jako, jo.
má stejný oper dot. Jak je prezident? Jak je prezident? No jde, dodělaný a ještě nebo ne. Splash, good kill. Hardbeat in. Dostaneme? Na mě. Brouk. Knock. No, dobrá práce. Přistá 8 metrů. Levo. Co? Tady dole někde. Jo, to je nahoře padá, vole, tam pičo. A jo. Jsem si říkal. Počkej, já udám. Bro! Hello! Oh. Nice, high five. Oh. Pojď high five. Jo, počkej. To... Já nevím, vole. Tak se vám hodila prostava. MP7, jo, vole. Tady vpravo někde stří, jo? Tady, je kropí nikdo jiný zleva. Jo. Počkej. Já je smažu, vejď, chvilko. Bude zábava s DMRkem. Jo, oni jsou tady, ha. Ne! Jeden je tady, napravo, jeden brouk. Jde. A jo, to je další. To je další tým. Ah, to jsou mrtví, no, on jsou mrtví. Tak jsou mrtví. Pa. Šest vám nějak rychle, nejrychleji dokážu střílet. A, hráč! Ha! Co? Hovno! Já jsem se chtěl zaměřit z okna a tapovat to tam, že jo? What the fuck? Kamo, jaká je šance, že se to takhle strašně stane. A zrovna mě do píči. Crack. Teď vole všichni. VH. Pokud někom střílí. Teď někdo zaučil u loadoutu. Třeba za loadout. Tady byl. Dead. GG, jo. Dobrá hra. 22, nice. Dobrá hra.